přijel do meze, zůstal napříč silnicou stát a je to startovní 498. Chlapka, mám tady auto 413, mám ho poslat dolů. V tréninkách se oprasky nebudou dělat, to znamená v tréninkách se bude tak, že pokud zastavíš nějaký auto, jo, tak po tom, jak se ten problém vyřeší, tak se ty auta budou posílat na houbu, což je na nás. Takže tam se prostě...